taky napadla myšlenka, proč pán Ježíš vyjadřuje i v Božím slově tu myšlenku, nechte ke mně přijít děti, nebraňte jim, když matky zbraňovali, aby jich neotravovali, neobtěžovali pána Ježíše a učedníci, tak teď jsem na tom pochopil, že vlastně ta upřímnost dětská, ta bezprostřednost vlastně, že je potřeba projevit i při nás dospělých časů, abychom byli šťastní, abychom byli spokojení v životě. Takže dneska odpoledne nás budou hlavně provázet děti odpoledne. Myslím si, že si máme na to těšit, no a to připomínám. Ale jak je naším zvykem, zaspíváme si společně píseň a pomodlíme si společně. Takže bych prosil hudebníky, aby šli za nástroje, najdeme si společně píseň číslo 338. A už víte, co zabývám, ale přesto raz mám srdce, lásku v
kočka, vrabčák, myška, pes. Nový rok k nám přišel dnes a starý rok, kde je, kdo to ví, jenom nám to pán Ježíš poví. Thank you.
Jednoho dne se na mě otočil můj malý syn. Podíval se mi do očí, usmál se a řekl: Tatínku, ty přece víš všechno. My jsi mi vyprávěl o létání a to letadlo, které jsme si dnes pouštěli, letělo výš než můj míč, který umíš tak vysoko vyhodit. Umíš i spoustu jiných věcí a jsem moc rád, že tě mám. Chtěl bych za tebe poděkovat Bohu, ale neumím to. Tatínku, prosím tě, nauč mě modlit se.
Pomáhat kamarádům nebo cizím lidem dokážeme, ale co doma? Mama.
Takže program se nachylil k závěru, vlastně je konec. Já jsem říkal program, ale to byl jakýsi muzikál, který nám zde děti předvedli, tedy něco nového, to jsme tady ještě nikdy neměli. Je pravda ta, že já jsem se tolik nesoustředil při tom natáčení, ale pokud jsem dobře pochopil, tak to byla vlastně myšlenka hlavní, vztah člověka k člověku, dětí k rodičům a náporodně, prostě věčné téma, prostě, který se lidé zabývají. Takže děti, my vám děkujeme za váš program. Já myslím si, že se líbil. Já si ho vychutnám ještě, jak si to přehrají teda ještě jednou. To bude teprve ono. Vy, kteří budete mít zájem, samozřejmě ho uvidíte také. A teďka bych prosil, jak je i naším zvykem dobrým, že si vybíráme vždycky k novému roku veršíky. Je to jakási záložka do Bible nebo do nějaké knihy, kterou třeba čteme, kterou máme oblíbenou. Takže já bych prosil děvčata, ty malé veršíky jsou pro dospělé, děvčata vás ještě tak upozorní, ale chtěl bych vás požádat, abyste nejdřív brali vy, kteří jste zde přítomní, aby třeba hnedka jsme nebrali 10 pro známé příbuzné. Těch veršíků je asi 130, nás tady je kolem ty stovky, takže ještě nějaké zbydou. Takže prosím, veršíky pro dospělé. Pravda, že ještě před sebou máme pak překvapení pro děti, na které se také těší, takže za takové překvapení to není, no ale nevědí, co v tom bude, v tom balíčku, který se těší. Vidí se i nové tváře, které mezi námi ještě nebyly. Bylo také vždycky zvykem, že jsme ty verše třeba přečítali, vysvětlili. Teď bych poslal, že se v hrubu soustředili, samozřejmě všichni jste zvědavky, asi hledáte, máte na to celý rok, 2000, vracejte se k těm veršům, tak bych prosil Milana, aby přečetl verš, který vybral pro lidský spor. Je to z kapitoly Židům 13. kapitola 20. a 20. verš. A Bůh. Míša Brenda a šéf Onda Ludvy. Kdo? Je to vypadá tomu hodnotu spolu? Michalka Prouzová, Míša. Všimám si, že ti děti děkujou. Samozřejmě i ty první, co to vidíte, to takový nezměný, že to bylo potřešit, ale děkujou všechny. Vychovaní, porodiči, slyšení. Vondy Sirka. Aneka Strašová. Jelka Ludvíková. Podičková Dutrůnka. Tady je ještě naši. Já to dalo spát, to nestačí na ní. Kořecký Honzi. Andulka Světková. Eliška Podičková. Prosím. Přečtu si pokučkovi, ale to není řek až toho. Esterka Ludvíková. Prosím, přesníte trošku let zvířek, já to všechno zpravím. Prosím, nedrafte vypad. Děti. Děti, ještě já jsem možná zapomněl, nechte si to rozpalování, obzvlášť super máte někde, pak to tady nemuseli zvládnout minulou četku. Takže jestli vás můžu požádat, ještě chvíličku vydržte. Takže všechny mají děti do 20 let. Takže tady máme nějaké rád, to budeme asi